Dneska asi půjdu do města. Au! Hele, tady je hospoda. Nazdar, hospodo. Hele, dneska mám pořádnou žízeň. Takže mi dáš hodně rumu. A jestli ti to bude dlouho trvat, tak si mě nepřej. Už chvíli posedím. Hej, Jacku, už to máš? No konečně. Díky, brácho. Ještě jednu. To je ale dobrota. Teď už poslední, fakt, už nemůžu. Ještě si zapálím. But that is terrible. Once bitten, twice shy. Tak jo, já jdu. Měj si to dobře. Proč se všechno tak vlní? Hele, stán. Hej ty, stůj! Co je? Spál jsi v mojí posteli, víš to? Yes, horáč. Já už zas půjdu, jo? Tak to teda ne. Já jsem tady velice vážený. Půjdeš do Redoku, jestli nechceš mít velké problémy. Budeš tam pomáhat? Ne, prosím, neposílej mě tam, udělám všechno. Ne, budeš makat. Bude makat. No bezva, teď budu makat. Pane bože, to se může stát jenom mně.